Nominováni na titul Sportovec města 2012 jsou v kategorii jednotlivci do 19 let tito sportovci. Hokejista Filip Střecha. I díky taktovce trenéra Miloslava Sisla je Filip stěžejným hráčem dorostu. Ve svých 17 letech patří mezi borce základní sestavy A mužstva. Iva Závišková. Nadějná hvězda v házené hostuje v družstvu starších dorostenek Havlíčkova Brodu. Po složení zkoušek na rozhodčího řídí utkání krajských soutěží. Jako hráčka zvládne svému soupeři naložit i 8 branek za zápas. Trenéři Stanislav Tvarůžek a Vincent Záviška jsou na ní jistě hrdí. Na pozoru se mějme i před Ivetou Zelenou, odbornicí na střelecký sport. Střílí v kategorii juniorů. Úspěchy sklízí na domácí půdě, ale i za hranicemi kraje Vysočina. Na mistrovství České republiky si vzduchovou puškou i malorážkou vystřílela 13. místo. Ivetu Zelenou trénuje Stanislav Chylík. Jiří Horký, muž, který je rychlejší než plameny. V hasičském sportu patří mezi opravdové rychlíky. Čas 19.10 a druhé místo v běhu na 100 metrů s překážkami při krajské soutěži to jen a jen dokazuje. Jeho kvalit si je jistě vědom i trenér Jiří Kaman. Marek Zmrhal. Další nadějný velkomeziříčský sportovec, kterému je blízký volejbalový míč. Člen užší reprezentace České republiky juniorů. Účastník kvalifikace o mistrovství Evropy a mistrovství světa. Člen vítězného družstva na mistrovství středoevropských států a také člen vítězného družstva na turnaji olympijských nadějí. Trenéři pánové Juda a Vašíček. Další chloubou velkého meziříčí je atletka Martina Homolová. I na to může být trenérka Zuzana Vilertová pyšná. Výsledky hovoří za vše. Martina dosáhla na 6. místo na mistrovství České republiky do 22 let na 100 i 200 metrů. 4. a 6. místo na mistrovství České republiky dorostu v hale. Je také členkou mládežnické reprezentace. Sportovkyně, o které se ví i ve světě, to je Michaela Charvátová, mimo jiné členka družstva České reprezentace v curlingu vozíčkářů. Může se pochlubit ziskem 5. místa na mezinárodním turnaji v dánské Kodani, 5. místem na kvalifikaci mistrovství světa ve Finsku a 5. místem na mezinárodním turnaji v Praze. Míšu trénuje Kateřina Urbanová. Velké meziříčí má i fotbalové hvězdy. Jednou z nich je i Patrik Pokorný. Loňské jaro odehrál v týmu Vysočina Jihlava, kde hrál soutěž sportovních center mládeže. V létě se vrátil do domácího klubu. Na podzim působil jako hráč dorostu, tak i A týmu. Patrik je středním obráncem, který se nebojí do soubojů, tak i založit útočnou kombinaci. Trenér Libor Smejkal a Libor Smejkal mladší. Stálice v lyžařském sportu to je Veronika Čamková, kterou vedou k dokonalosti pánové Vratislav Čamek a Jaroslav Rakušan. Veronika se může mimo jiné pochlubit druhým místem na juniorských zimních olympijských hrách a třetím místem v závodě ve finském Levi. Na domácí půdě má za sebou například první místo v celkovém pořadí českého poháru mladších juniorek v alpských disciplínách, první místo na mistrovství České republiky v superobřím slalomu juniorek a druhé místo na mistrovství České republiky v superkombinaci juniorek. Nominaci do 19 let uzavírá Zuzana Fňukalová, basketbalistka, kterou trénuje Tomáš Rapušák. Zuzana je rozehrávačkou týmu dorostenecké ligy U19, který obhájil ligovou příslušnost i pro letošní sezónu. Patří mezi členky týmu, který na United World Games v Klagenfurtu obsadil druhé místo v kategorii U18. Nominovaní na titul Sportovec města 2012 jsou v kategorii družstva do 19 let tyto družstva. Sbor dobrovolných hasičů Lhotky Sport Dorostenci, trenér Jiří Kaman. Družstvo je hrdé na první místo v krajském kole hry Dorost v Pacově. Také na místo 5. na mistrovství České republiky z her Dorost v Sokolově. Zde získali i druhé místo v disciplíně Požární útok. Hasičský sport vyznávají také dorostenky sboru dobrovolných hasičů Velké Meziříčí. Ty trénuje Stanislav Kratochvíl mladší.
Na svém kontě mají první místa v memoriálu Jaroslava Vaňka na okresním kole dorostu, také za podzimní kolo dorostu, a to i v Pacově. Páté místo na Žďárské lize v požárním útoku 2012 a desáté místo na mistrovství České republiky v Sokolově. Nominované je i družstvo Spartak Velké Meziříčí junioři. Ve volejbale to dotáhli na sedmé místo v extralize kadetů. Trenéři Petr Juda a Petr Vašíček. Poslední nominace v této kategorii patří družstvu TJ Sokol Velké Meziříčí mladší dorostenky. V házené si vyházeli v první lize dvě čtvrtá místa, první a druhé místo na mezinárodních turnajích. Nominovaní na titul Sportovec města 2012 jsou v kategorii jednotlivci nad 19 let tito sportovci. Aleš Hřikovský, stolní tenista s obdivuhodným postřehem. Je držitelem třetího místa v krajském přeboru první třídy. Je to nejlepší hráč za sezonu 2011-2012 s úspěšností víc jak 83%. Každým rokem patří mezi velké tahouny družstva. Barbora Laňková. Říká se, že k ženám patří růže, k této spíše motocykl. Motocross je její volba a odnáší si úspěchy, například v podání druhého a třetího místa na mistrovství České republiky dívek. Bodovala ziskem 12. místa i na Slovensku na mistrovství světa žen. Trénuje ji Tomáš Laněk. František Malec, odborník na boču. Pyšní se prvním místem ve druhé lize OZP Cupu Boča a postupem do první ligy v kategorii BC2. Františka trénuje František Malec starší. Ve sportu střeleckém exceluje Ivana Zelená. Tu trénuje Stanislav Chylík. Oceněná je za třetí místo ve střelbě puškou v stoje. Za 17. místo na mistrovství České republiky za střelbu vzduchovou puškou a doma má i 15. místo za střelbu sportovní malorážkou v leže. Jaroslav Konečný. V hasičském sportu si vyběhal třetí místo v běhu na 100 metrů s překážkami, a to v krajském kole požárního sportu v Havlíčkově Brodě. Jeho čas 17.31 jistě hovoří za vše. Oporou a trenérem je mu Jiří Kaman. V hokeji uznávaný odborník, i na něj může být Velké Meziříčí hrdé. To je hokejista Karel Nekvasil. Toho trénuje Miroslav Sisel a jistě i on je pyšný na Karlovy úspěchy. Je totiž vítězem kanadského bodování a taky stěžejním hráčem A mužstva horáckého hokejového klubu. Seznamte se i s brankářem a nejlepším hráčem družstva druhé ligy mužů házené. To je Libor Kotík. I jemu vděčíme za držení Velkého Meziříčí v první polovině tabulky. Libora trénuje Ladislav Šidlo. Ze zeleného trávníku k výšinám míří i fotbalista Miloš Netrda. Je to opora mužů A týmu. Od jeho příchodu z FC Vysočina Jihlava patří mezi nejlepší hráče. Jeho nepostradatelnost je hlavně v přímých a rohových kopech, které zahrává levou nohou. Miloše trénuje Libor Smejkal. Tuto nominaci uzavírá nadějný atlet Petr Holánek. Toho trénuje Zuzana Vilertová. Petr se může pochlubit mimo jiné osmým místem z mistrovství České republiky dospělých a druhým místem do 22 let na 3000 metrů překážek.
je také členem mládežnické reprezentace. Start na mezinárodním utkání Česká republika Slovensko-Maďarsko do 22 let. Nominovaní na titul Sportovec města 2012 jsou v kategorii družstva nad 19 let tyto družstva. Mimo jiné i za druhé místo v krajském přeboru Vysočiny je nominováno družstvo Horáckého hokejového klubu B, trenér Antonín Jeřábek. Sbor dobrovolných hasičů Lhotky Sport muži. Požárním útoku jsou na 20. místě v extralize České republiky. Jsou držiteli 4. místa v krajském kole v požárním sportu dobrovolných hasičů v Havlíčkově Brodě. Toto družstvo trénuje Jiří Kaman. Sbor dobrovolných hasičů Velké Meziříčí, družstvo žen. To jsou přebornice v požárním útoku kraje Vysočina 2012. Pyšní se 3. místem na memoriálu Jaroslava Vaňka, 6. místem ve Žďárské lize 2012, 2. místem na krajském kole v požárním sportu, 3. místem na mistrovství České republiky v klasických disciplínách, 1. místem ve štafetě, 7. místem na mezinárodních závodech v Rusku a tak dále. Trenér tohoto družstva Stanislav Kratochvíl. Aleš Hříkovský, Jan Pokorný, Jan Kampas, Petr Klíma a Marek Skria. To jsou hráči A týmu stolní tenisté, kteří skončili na 3. místě. Bohužel jde o první nepostupové místo. Už 4. rokem po sobě pravidelně bojují o čelo tabulky a usilují o postup výš. Do galerie odchovanců se pro letošní udělování cen Sportovec města 2012 dostávají za reprezentaci v házené Anna Gebreselassie, v disciplíně downhill skateboard Dominik Janoušek, Ivana Salašová, působící v dámském házenkářském klubu Zora Olomouc, za hasičský sport Jaroslav Konečný, dobrou práci odvádí ve sboru dobrovolných hasičů Olešná, volejbalista Martin Krištof, Berlin Recycling Wallis, Německo. Volejbalista Zdeněk Málek, Vavex Příbram. Volejbalista Michal Hrazdíra, Volej Milano Itálie. Za volejbal i Michal Novák, ČZU Praha. Hokejista Pavel Zacha, hrající za Bílé Tigry Liberec. Petr Peňáz, TJ Sokol Kolín, atletika. Theodor Gebreselassie, Werder Brémy, fotbal. Vítězslav Večeřa, HC Zubří, házená. Kategorii odchovanců uzavíráme účastnici mistrovství Evropy v orientačním běhu do 18 let Kateřinou Doležalovou. Oddíl OK Lokomotiva Pardubice je držitelkou 2. místa v českém poháru a 6. místa v mistrovství České republiky do 18 let.